what the Baron will do when he learns of this butchery? Já taká donese? The village, he'll tear it apart. Okay. No, oni na mě zautočili. An iron fist. Těžký jak Skyrim na adepta. Skyrim na adepta, jo. To je easy, ty vole. Jako, Skyrim na adepta je úplně easy. Calm down. Your Baron's no idiot. Seriously doubt he'll think you locals cut his men down with farming implements. Now where's Hendrik? Kde je Hendrik? Man lives in Heatherton. Don't know where that is. Other side of the hill. A jsme slyšeli na obrazovce. This morning saw a strange glow. Imperials on the raid, perhaps. Okay, okay. A to bylo easy, tyhle, to bylo easy. To jsme měli. Jež to jídlo je tak dobré, tyhle. To je actually, to že vás to jídlo je 20 minut, je tak dobré. Co víš o Hendrikovi? Máme tady co víš o Hendrikovi. Odd fellow. Arrived from who knows where and for no apparent reason. Okay. Shacked up with a widow whose husband was stabbed for a scrap of bread. Baron's men don't like strangers. Okay, okay. Aye, and he stays out of their way. Always seems to know when they're coming. Always manages to disappear. Thanks, innkeep. Go out the back. More of the Baron's men in the village. No need to worry about me. I'd rather you not make any more trouble for yourself. Hele, já bych klidně vysekal, jako pokud jich nebude příliš moc a pokud všichni budou čtvrtky levely, tak jich v pohodě vysekám. Jenom, nemám problém, tyjo. Úplně v pohodě, to úplně v pohodě. Tak, nemůžeme rolovat, jo, to je škoda. Kde jsou ty, proč tady furt ukazuje mrtvoly, tyjo, tady to furt ukazuje mrtvoly. Tady žádné nevidím, to jsem jich mohl lootnout. A tady to je, prohledat. Ten co máme, tyjo. A je to vzít, vezmeme tady mečík, tyjo. And let's go, tady máme prohledat. Pacem. Damn it. Zatraceně, jak zatraceně? Já se vyhnout, jo. Moc pomalý útok, tyhle, moc pomalý útok, pojď sem. Já actually vyzabím, jak ty. Co jestli, když prostě vyzabím? Prostě vyzabím, tyhle, ty mě zabít. Tak tě to baví, baví mě to hodně, tyhle, baví mě to hodně. Takže takhle, pojď sem. Hrál jsem až moc deska, tyhle, takže nic takového nebude. A prohledat, jo. Pojď, dáme tady prohledat. Lanko, jo. Lanko je cesta, teda co? Kde to máme, nějaký další zbojník? Let's go, tyhle, zbojníci. Pojďte sem, pojďme pofajtit, tyhle, proč ne? To je zábava. Lučišník, počkat, lučišník. Lučišník. To by měl dávat bacha, tyhle, to sem. Tak, a pojďme do něj, tyhle, pojďme do něj. Tak, já to tady pozabít. Hej, baví mě to, musím říct, mě to baví. Tak, nic nebude. Žádnej hit, tak můžete je profesionální dodge. Silný útok, to jsem nepoužíval v DS-ku. Tak, ale jo, zem tady pokud spojníka, tyhle, nic nedělaj, tyhle, to je v pohodě. A sem, ty seš mrtvej, to by bylo, tyhle. Vezmem tady úplně všechno. Joink dat. Koruny, to se bude hodit. Tak dobré, sušená ryba, and that would be it, jo. To bychom měli. Tak jo, ještě někdo, ještě někdo. Kůň, můžu vzít tohle, jo, tady mám to, tady mám klepnut, jo. Pojďme a sednou na klepnu. Půjdeme na to. Tohle je daleko, tohle je hodně daleko. Takže, takhle se pošpovím jménem Hendrik Vesnici Veřesová. Možná se můžeme portnout, ty mi tak napadá, se možná můžeme portnout, dáme tady tohle. A pojďme se pojít portu. Tak jo, co tu máme, jo, co tu máme? Kde pak máme port, jo? Kde pak máme jít sem, jo? Takže žádný port není. To je na hovno, to je tak. Tak tam půjdeme, tyhle, tak tam půjdeme pěšky. A jo, uvidíme. Snad tam budeme brzy. To healování je tak dobré, tyhle. Takže to healování je úplně výborné. Tak jo, let's go, tyjo, let's go. Dáme tady double shift, to musím zmáčknout, musím se ještě zvyknout. Tak a rychle běžíme. Běžíme tady po cestě. Narazíme tady na něco, vypadá to, že ne. Takže let's go. Výdrž koně, oh yeah. A pojď, come on. Tak jo, utíkáme. Tady něco máme, ty jo. Nevím, jestli nějaký questík nebo něco, to asi přeskočíme. A jdeme dělat ten quest. Výdrž koně, protože vydrží víc. Akše vydrží hodně, ty jo. Jako sprintovat takhle dlouho, vydrží opravdu hodně. Tak jo, píporan. A líbí se mi to prostředí, čete, nebo jen říká, to prostředí se mi hrozně líbí. Nemusím úplně podívat, to. Akše, to se můžu podívat. A to se mi šíleně líbí, jo. To je hrozně dobré, jako celkově graficky je tahle hra hrozně dobrá. Tak, kolik je hodin? Ono už bude, ty vole, ono už bude půl deváté, tyjo, aspoň se odběhnu, pro pití. Tak, let's go, pojďme to, už tady budem. A jdeme to najít nějakého špeha, který se jmenuje Hendrik. A tam mlha, nice, co pak to máme? Co pak to máme? Pojď sem. Steklý pes, jo. Pojďme tady zabít psičete. Jo, no, sorry. Pojďme tady pozabíjet pána.
Tak jo, jste k prostě tam. A jo, no já tady stromu prostě jo. Když to vás tady oba dva, tak hejtnu taky. Hejtnu taky. A nic nebude. Fuck you. Nic takového to je, nic takového. A tu jsme měli. Tak jo, heavy people. Op, to jsem se rolnul, to nešlo. Ale jo. Whoever you is. Get away. Get away. Hmm. Calm down. It's over. Calm down. It's over. Hmm. Okay. Aye. It's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. Okay. Co tady stalo, teo? Asi někdo zautočil, nebo něco, teo. Ale okay. Looking for a man named Hendrik. Supposed to live in this village. Aye, he did. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir. If you'd have heard how a man can scream. Dobročinky uhýbat altem a nekmeřelníkem. Já jsem zvyklý z DS-ka, ty vole. Já vím, já roluju, ty, možná to není úplně efektivní. A já jsem zvyklý z toho DS-ka, ty. A mohl bych, to je pravda. Mohl bych více používat ten alt. Řekni mi, co se stalo. Actually, tell me pověz what mi, co se stalo. Pověz step co se stalo. By step. They took him. Took them all. Okay. Okay, takže tady zaútočili, basically. The sun was waning, see? Se zaútočili. The dusk went crimson like blood. Okay. Thought to myself, strange. The toads. I cannot hear them. Okay. To je ten hunt, ne? To je nějaký ten hunt, tyhle, nebo asi zápráce, tyhle, to asi s tím potkáme. To budou asi oni, ne? Jep, jep, to jsou oni. To je zajímavé, tyhle, divoký hon. Co to vůbec je? To se asi dozvíme, to se asi dozvíme. A vypadají hrozně cool, tyba. Musím minimálně říct, že tady ty mobky, tyba, že okolo toho, vypadá hrozně dobře, tyjo. Co se mi to líbí, prostě takový divoký hon, tyjo. To je hrozně cool. Hendrik screamed, then he begged. By the end, to mohu he could do jenom not jenom the OK, OK. Myslím, všechno zapálit, prostě. Zapálit celou tu vesnici. A prostě celé to vybyly. OK. Jsou to elfové z jiného světa, nebo tak. Co jsem nemusel říkat, ty vole. Říkám žádné spoilery, ty jo. To se asi dozvíme, to jsou zač přesně. To se dozvíme časem. Není spoiler. I don't know, tak jako, já jsem o tom ještě nevěděl. Tak okej. Okay. Vypadaj, mají hrozně dobrou zbroj. To máš vidět. I don't know, já to hru poprvé, já nevím. Ale vypadají hrozně, vypadají jak mossformové, nebudu vám nic říkat, a velice se podobají mossformům. Like, ta jejich zbroj se tak kurevsky podobná mossformům. Máš plán teď hrát single hry anebo MMORPG? Já budu hrát single player, já budu hrát MMORPG až v dobu, až vyjde New World. Takže jakmile vyjde New World, můžete se těšit, že to budeme totálně tryhardit. Ale do té doby máme tak 40 dní času a tak můžu hrát různé hry. Můžu hrát různé single playerovky, můžu hrát nějaké MMORPG a prostě, you know, co mi napadne. Takže je možné, že bychom to zahráli, ale nevím, tyjo. Nevím, jako uvidíme, tyjo. Uvidíme. Možná dáme nějaké MMORPG. Spousta lidí chtěla Final Fantasy, takže to bychom mohli zahrát. Běžný knowledge obyčejných lidí tohle světa je, že jsou mytická stvoření, jsou naši lidi. OK, takže to je to, co potřebujeme vědět. To je basically to, co budu vědět aj já, protože já to moc nevím, tyjo. Takže prostě jsou to cápci, kteří tady unáší lidi. OK, proskoumat, co to máme? Nějaký tento. Nějaký, you know, na zemi, tyjo, OK. Gotta be a space under this rubble. Guess I should do some cleaning. Asi bych se měl dát do úklidu. Hele, nějaké skryté dveře. Co to máme, tyjo? Problém je tohle. Podnos, jo? Okay, to se bude hodit. Kapa. Dáme tady proskoumat. Koukneme na tělo. Tortured him. Maybe they missed something. Měl bych mu prohledat kapsy. Možná má něco ve vestě. Neschoval si něco do bot? Neschoval si něco do bot? Blood congealed.
Key hidden in his boot. Ale, klíčuje tam bude. Gotta fit a keyhole. Somewhere nearby, hopefully. OK, tak to je tady to je přímo tady. To můžeme asi otevřít, ne? Očekávám, že toho tady tohoto. Takže pojďme, zamčeno. Počkat, wait, what? To můžeme otevřít, ne? To můžeme otevřít. A jo, dobré, už to můžeme otevřít. Tak, dobré, půjdeme tady dolů. A uvidíme, co to bude. Co pak tady bude, tyjo? Co pak tady máme? Co pak se tu schovává? Tak, proskoumat se, tady proskoumat, jo. OK. Takže skryté cesty, ty vole, tady, OK. Já bych něco řekl o Geraltově a divokém honu, a nevím, jestli to ve trojice ještě říkají nebo ne. Tak to neříkej, pokud se nejsi jistý, tak to ani neříkej. To máme truhlu, a tady nic není. 113 korun, tak to je dobré, ty jo. OK, OK, pojďme zapálit, jo. Zapálíme tady tohle. To je hrozně cool, to se mi hrozně líbí. A co tu ještě máme, ty? Máme tady ještě něco? Něco to ještě je? Tak to půjdeme pro tohle. Tohle ještě pomůže chatrč pomocí zaklínacích smyslů. OK, máme tady toto. Hledá se Tamara Stranger, dcera krvavého barona, nejspíše unesena. Velká odměna pro toho, kdo ji najde či přivede. OK, OK. Tak to potom jo, co tu máme ještě dál? Je to něco dalšího? To je bá, že mám jít nahoru. Zase, že mám jít nahoru, že tady už asi nic nebude. To je zhasnout, jo. To je dobré, tohle, to je hrozně cool. Zhasneme tady. A happy people, to tady už nic nemůžem. Takže pojďme nahoru. Pojďme nahoru, jo, pojďme nahoru. Tak jo, co pak tu máme, jo? Máme tady ještě něco? Tady nic nevidím. Tady nic nevidím, ty vole, něco ještě dole. Co by tady mělo být, ty jo? Co by tady měl najít? Ty právě nic nevidím, já se na to podívám. Tak tu nic nevidím. Tady vím tohle, a tady nic nemůžu udělat. To už je k ničemu, ty jo. Ne, tady nic není, ty jo. Tady vůbec nic nevidím. Kud máme jít, ty vole? Tady nic není, tady nic není. Možná ještě něco nahoře, uvidíme. Tak, ale jo. A nebo to může být tady okolo, ty vole, nechcem si jistý. A to je prohledej špehovu chatrč pomocí zaklínacích smyslů. Něco zvenku třeba, dole, je tam lupa vzadu. Lupa jo. A ok, já bylo, jestli třeba není něco venku právě, já jsem nebyl jistý, kam máme přesně jít. Ok, ok, pojďme tady tudmat jo. A koukneme, lupa jo, kde by tady měla být lupa? Tady právě jsem nic neviděl. A tady, ok, ok, to se mi zdálo, jak kdyby byla prázdná truhla, ty vlastně jsem viděl prázdnou truhlu. Myslím tam, že tam nic není, že tam prostě to joinknuli. To bylo všechno, co jsme potřebovali vidět. OK. Hendrik was masquerading as a merchant. Hendrik se vydal, OK. Cool. Vydával se jako obchodník. Co je tohle? Notes among the ledger entries. Clever. Chytré. OK, OK. Jak to s tím baví, Witcher? Hele, baví mě. Baví mě, jako když jsem ztracený ten příběhu, tyjo. A když se od toho všeho dostávám, tak mě baví. Musím říct, že co se týče tohoto, to mě opravdu baví. Pohřešované a hledání a opilá svině, OK. Střed s čarodějnicí, anebo doporučuje se opatrnost. Můžeme jít do začátku, tému. Tak, já možná bych stal za to číst některé knihy, co nevím ve hře. To bychom si mohli potom přečíst, i když ono to navazuje nějaké věci, které bychom to mohli číst úplně rovnou. Ale nevím, nevím, jestli chci číst úplně všechno, protože kdybychom četli úplně každou věc, kterou najdem, tak to budeme celkem dlouho. Takže nevím, to je úplně jistý. Opilá svině. So-called Baron hosted subject at his castle, or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown. Talk to Baron at Crow's perch. Hele, musím říct, že mě baví Witcher. Musím říct, že mě baví, tyjo. Ono, je to fun, ty vole, celkem fun. Takže tak, stres čarodějnici. Musím říct jednu věc, když jsem poprvé hrál tento, když jsem poprvé hrál Dark Souls, to mi bylo daleko více. Ale to je možná stylem hry, to je stylem hry, tyjo. Že tohle hodně příběhové. A neříkám, že příběhové vadí. Ale to jakože jenom musím se něco dozvědět. Musím se něco dozvědět, protože právě jsme na začátku tohoto. Takhle, právě jsme na začátku. Právě tady děláme teprve začátek, jo. A ještě chápu, že ten příběh se bude potom rozvíjet dál. A bude to zajímavější a zajímavější. No, je docela dobrý si přečíst něco o konjunkci sfér a divokém honu bych si mohl přečíst, jo. Uvidíme, já to možná potom přečtu, možná přečtu nějaké ty knihy. Možná se i podívám trošku na lore, aby jsem si byl vědom o tom, co se aspoň děje v té trojice. Toto se dostaneš, no, já to právě chápu, jenže třeba v Dark Souls, když jsme to hráli, tak jsem měl něco hned ze začátku, to bylo instantně prostě zajímavé, ale tady chápu, že ten příběh se vyvíjí a bude lepší později. A nemluvě o tom, že se ho to začnou dostávat, tam mi přijde ještě o to zajímavější. Takže tak, já taky začal 3 bez ničeho. Začínal, ok, cool. Jak říkám, já jsem nikdy předtím nic jiného nehrál a tohle je moje opravdu první hra, anebo celkové první seznámení ze sérií Zaklínačem. Takže prostě celkové ze Zaklínačem, to je celkové ze Zaklínačem. Hendrikovi poznámky, ok, to už jsme zlotil, to je jedno.
Co to máme? Jdi do Baronova hradu. Krvavý baron, OK. Dáme tady X-ko, jo, dáme tady X-ko, povoláme klepnu a půjdeme na trail. Už tady vidím, vidím je tady. Pojď sem, ale pojď sem, jo, pojď sem. Tady nějak doběhne, jo, kukukuku. Tak a utíkáme. Tak ona, tady pomalečku, jo, pomalečku tady projdu. A půjdeme se rozběhnout, jo. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Tak, ale jo, jdeme, jo, jdeme, jdeme, jdeme. A je to hrozně cool tahle hra, hrozně se mi líbí, jak to můžu říkat. A líbí se, můžete je zabít, jo. Můžete to je zabít, ok, já se nemůžu, to já se nemůžu. Takhle nevadí. Utíkejme, utíkejme dál. A za chviličku tam budem, to je to kousíček. Takže let's go. Nebo kousíček, to je jako, you know, je to celkem daleko. Ale i tak. A pojďme to, tady máme baronův hrad, můžeme přes to přejít, jo. Přes vodu nemůže přejít, jo. A může to nějak, nemůže, vůbec nemůže, jo. To je na prd, že nemůže přes vodu. Takže je na prd, takže je na prd. Takže to, co se tady dal X-ko toho teď? Portne se. Prostě projde, ok, ty vole, tak já dám X-ko, ty vole, on proběhne, a když jsem na něm, nemůže proběhnout, ok. Nebo se ptát toho, nebo se ptát. Pojďme dál. Ok, jen pojď, jen pojď. No, můžeme tady vyběhnout, můžeme tady vyběhnout, tak, to je bylo. Tady máme ten hrad, jak jsem z toho hradu? Já jsem z toho hradu, a tady má to, ok, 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 tady má takové molot, jo. A my nemusím jít přes to molot, jo, tak to je taktéž dobrý nápad. Ale jo, pojďme. A já jsem sletěl, tyjo, je tady falling demi s koněm, tyjo, nechci si jistý. Já jsem zaseknutý, tyhle, fakt mi. Tak, klepne silná žena, tomu věřím, já asi poběžím, to je lepší. Ten Witcher stejně utíká hrozně rychle. Nevím, jak to zvládá, tyhle, a že takové sprinty, že je to až nechutné, nemůžu najít tady to dva. Tady by šlo možná jít, a tady mají dej, jo. Máme tady husy. Pojďme tady vyzabíjet husy, čete. Než rada, když ješ po cestě, tak se drží jenom shift, anebo ti brát energii klepnej. Nebude to brát energii, jo, a stejně když běžím rychle, tak ono mi to bere, ne? Nebo, ok, nevím, co to máme? O! Jo, to jsou jako ti to, jo, to jsou nepřátelé. Baronův muž, jo, o, ty skurveč, pojď sem. To přeložení, tyjo, to je cool. Tak, pojď sem. Máme tu správný, co máme, tyjo? Máme igny, tyjo. Let's go, co je s tím štítem? Já mu prolomím štít, actually, tyjo. A pojďme, tyjo. Já jsem měl zvyknout na ten alt, actually, ty vole. Na ten alt by jsem se měl zvyknout. Jep, na ten alt, jo. To je daleko lepší. Come on. Co mám udělat s tím štítem? Silný útok, ne? Pojď sem. Silný útok, nebude, jo. OK. Já mám prorazit. Až mi tady budeš tauntovat, ty vole. Tam prorazit. Udělej řadu, OK, ty vole. Znamení. Jo, znamením, jo. Teď si mě vážně nasral, ty vole. Počkej, dám tady tohle. Takže to je ten telekinetický výboj, ne? A nebo ovlivňuje mysl protivníku, a to asi ne, co? Tady tohle, to čekám, že tady toto. A tomu taky neprorazilo. To modré, tomu taky neprorazilo. To neudělalo nic, mám to správné, ne? Jard tomu nic neudělalo. Furt má ten štít, ty vole, furt má ten štít. Jak ho mám zabít s tím debilním štítem, ty vole? Silný útok nefunguje, ty jo. Jak ho mám zabít, ty jo. Na počkat prostě na útok, ty jo. Pravím. No to je blok, to je blok. Jo, já bych mohl ripost, počkej, já zkusím ripost. A, ripostem, jo, ripostem, ripostem. Jako nejlépe asi. Jo, ripostem, ripostem. Jo, už to vidím, to už to vidím, a tam ty silné útoky, silné útoky. To taky nepomůže, ty vole, what the fuck, ten štít drží nějak dobře. Já budu požádat ty riposty, pojď sem. A, pojď sem, ty riposty jsou nejlepší, ty vole, to je fakt jako nejlepší. Tak, let's go. Hey, vyperiju to by bylo. A to bychom měli evidentně. OK, pojďme to lootnout, jo, pojďme si lootovat, tady máme koruny. Tak, nemáme tady tohoto, tyjo, tam tady toto. Máme takový meč. A půjdeme dál. Tak, to stune a pak útok se zadu dej, jo, potřebuji vymuxovat. Young Geralt má hodně společné s divokým honem, uzekně jich, které příběh před hrami, OK. Ale to mi nespoileruj, to mi nespoilerujte, já vím, že to asi něco bych měl znát. Ale to mi neříkej, jak říkám, tohle je úplně první ten. To je moje první setkání se hrou. Takže tak, co je vesničan, what the fuck? Může zabít, asi nemůžu. To si nemůže zautočit, tohle, to je hrozné. Kud máme jít, jo, kud máme jít, já se podívám. Řezník si bude myslet, že chalupa je prázdná a půjde da. Jo, takhle jo, jo. Pojď sem. Ou, my to nemůžeme otevřít, jo, what the fuck? To je hrozný, to je hrozný. Také, okay, nevadí. Tak půjdeme dál, jo, půjdeme dál. Hrál jsem jedničku, nehrál jsem ani jedničku, ani dvojku. Nehrál jsem z toho. A tohle je moje úplně první, kdyby introdukce do Witchera. Tohle je moje úplně první, kdyby část, nebo úplně první seznámení. A já jsem nečetl žádné knížky a neviděl jsem ani seriál. Jde špatně. Kurma mám jít, já se můžu podívat, to je úplně jedno.
kudma mám jít? Tudma jo, tudma tyjo, máme i tady tudma. Takže let's go, tady je brána, já jsem se přes tu bránu. Jak se mám dostat, kde to mám otevřít jo? A ah, ok, to jde, to jde proběhnout jo, cool, cool, cool. Tak, to máme, to je tady něco, ok, tak jsem asi tito. Tak jsem asi civilisti, to nebudem zabíjet. Nahoru do hradu, já už běžím, to už běžím. Co tady toto? Kdo je tam? Já můžu vymlátit tady toto. Do toho tím nic nejde. Open the gate. Not a chance. We heard what happened at the crossroads. Tak. A to samé to, že jsem moc nerozumíš, a pověří, že tomu příběhu nerozumíš, hrabu vítě. To nebudu říkat, že jsem příběh. Furt budu snažit. Já se budu furt snažit pochopit. Tady nejde o to, že mi to nebavilo, ale poté možná budu zmatený. Až to celé dokončím, tak budu stále zmatený. Co bylo celkem špatné. Projev vesnici a najdi jinou cestu do mě. Proč jen turma, ty vole? Proč to? Proč zautočit, ty vole? What the fuck? Tak ok, máme najít nějakou jinou cestu dovnitř, ok. Se pojďme podívat. Pojďme se podívat okolo. A já můžu použít tohle, jo. Můžu použít rovnou toto. A uvidíme. Co je tady, ty jo? Tady můžeme zapálit, ty jo. Pojďme to zapálit, ty vole, proč ne? Tak jo, běžíme. Běžíme, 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 ty jo. To je tady toto. Tady jsou dveře. Proč jste zabili jejich muže? Proč by tě asi nepustili? A I don't know, oni mě napadli! What the fuck, oni mě napadli, ty jo, what do you mean? Tady něco máme, ty jo. Jsou nějaké dveře. Co je tady za dveře? To jsem chtěl přeskočit, jsem chtěl přeskočit. To máme za dveře, to dám zamčeno. Potřebuješ klíč, jo, potřebuješ tě klíč. Kde pak je nějaká cesta? Tady něco vidím, ty jo, co je tady toto? Ok, nějaké itemíky, to se budou hodit. Tak jo, co mám tady dělat? Co tu mám dělat? Je stařec, nice, jo. Vesničan. Greetings to you. Greetings to you. Nevím, co jsi udělal jinak, ale měl ti to být tak pěkně. A, hele, oni na mě zautočili. I don't know, já jsem naběhnul. A na mě zautočili dva nepřátelé. Já jsem té přátelé zabil. Tak, kdyby si jim řekl, že jsi zaklínač, tak by tě nechali. No, ale oni mě nedali na výběr. No, já jsem naběhnul. A automaticky mě zautočili, to je ten problém. Znáš to tady dobře, s Bohem. Ok, dáme tady toto. Since I was born. Was an age. Shut the fuck up. Ale taky všechny vyvlátím, tyhle, mě to úplně jedno. Taky všechny vyvlátím. You know, who cares? I gotta get inside the fortress. Can I do that without going through the front gate? Myslím, že jsi nepřijel hlavním vchodem, nebo jo? Já jsem přijel vedlejším. To bylo možná tím, takže pravda. Možná to bylo tím, že jsem přišel vedlejším vchodem. To actually by dávalo smysl, tam někdo jenom tak naběhne tyho vedlejším vchodem. A oni na něj zautočí. To actually dávalo smysl. To za prsten od kněze. Ale nevím, nevím tyjo, ne, ne, jsem si vědom tyjo. Dobře, zaplatím. Nedovolím, aby mě podvedl. Ah, fuck it, já mu zaplatím, proč ne? Don't really feel like arguing with the guards. Jsem měl místo, se mohl popravdit, že se klínač a bylo by to v pohodě. Já jsem jich pozabíjel všechny. I mean, you know. Hele, můžu jich zabíjet, jsem zaklínač, tyjo. Můžu jich všechny pozabíjet. Stanou se tam ten nejhorší konec. Stanou se teď, jsem tyhle nezměnil konec, to uvidíme. Ne, uvidíme, jak to dopadne, to uvidíme, jak to bude pokračovat. Já chápu, že to změní jenom nějaké části hry. Ale i tak. So either he lost it there or he fell in the well. Clever man. Village folk built a shrine where they found the lad's body. Northwest of it. Worst ending. Wait till you find an entrance to a passage nearby. Shrine. Where is it exactly? Track that weaves through the village. Follow it to the bridge. Turn right past that. Then go on. Okay. Straight as piss till you get to a crossroads. Turn right again, then follow that path up a hill. Shrine stands upon it. Right past the bridge, then right again. Okay. I'll find it, thanks. To najdu, to se mi podaří. Tak jo, kud máme jít, jo. Ještě máme minimapu, kdyby se neměl minimapu, tak by to bylo celkem špatné. Tak jo, pojďme tady to dva. Aj jo, pojďme tady to dva, jo, pojďme tady to dva. Počkej na oblast, kdy bylo nalezeno tělo chlapce. Co je ten krvavý barom? Počkej, tam máme něco, jo, pojďme tady toto. A uvidíme. Proč je pokud zabijet vše, co ti přijde pod meč? Proč ne? To je fun, tyjo, když ji můžu pozabíjet. Počkat, takže tudma máme jít, máme jít tady tudma. A já jsem si možná mohl zapodnět, to bylo lepší. Co jsem zmáčknul, já jsem Pepejga. Jsem Pepejga, tyhle misklik, to se nevšímejte. Tak, dole, jo, klepna. Pojďme to, tady toto. Já jsem zvyklý všechno zabíjet, pokud to jde zabít, tak já to zabiju, pak se nikam nedostaneš. I mean, I don't know, já nevím. Tak, dole, pojďme. Tady je tohle, tady máme jít to dma. A počkat, ne, tady, jo, máme jít tady, tohle, máme se tady. Takže jsem, tyjo, tady tohle bylo, ne, tohle jsme potřebovali. Co jsme potřebovali to, kam jsme měli jít? Ne, my jsme měli jít dál, jo, já jsem Pepejga,
Takže tady tu tma. Tak, utíkáme. Když první říkají krvavý, žere moc kečupu. Jo, tak. Je mi to jasný, to je mi to jasný. Prase nevyžrané, tyhle, to je hrozné. A když jako, kdyby mě někdo ke mně přišel, já by ho vůbec neznal a nabídnul mi kečup, tak ty vezme hned přátelé. Tak zase já se mu nedívím, tyjo. Najdi jeskyni, která vede pod Vranohradem. OK, tak dáme tady Ečko, tyhle, dám tady toto. A půjdeme se podívat. Kde je jaká jeskyně? Kde to máme jeskyně, tyjo? Očekávám, že hned tady. Kde by to mohlo být? Jo, to je tady. Takže let's go. Pro se podvodu a vstup do jeskyně. Oh yeah. Let's go, pojďme tam. Pojďme tady sem, tyjo. Tady sem. A co pak tu máme? Jeskyní. Cool, cool, cool. Ne, já myslím, že to tak zvládnem. Já si myslím, že se nějak poradíme. Biliaron, vítám tady Biliarona, vítám všechno našeho streamu. Tak a běžíme to, běžíme tady tu dma. Pojďme nahoru. A jestli to budou nějací tito, jestli to budou nějací parkanti. Vodnice jo. Pacem. Oh, actually to zabilo tyhle, pacem. Pacem, tyhle. To jsem nechtěl tyhle, Já jsem chtěl jiný tyhle, protože mám tady špatný. Igny, chtěl jsem Igny. Pacem. A vodnice jo. Šestka level jo. Počkej, proč nemůžu hitovat? Pacem. Proč jsem si oddělal zbraně, já jsem takový dělal tyhle. Pacem. Okej. Okay. To je divné tyhle, to jsou kozy, tak samozřejmě. Špatný meč, ne, počkej, já potřebuji. Kdo mi automaticky dá ten správný, já jsem si jistý. Moc mi neubíjí. Hele, hele, zase klidně. Počkej, já tam nevím, jestli mám vytasený meč. Vytas ten meč. Tak a pojď do ní, tyhle, pojď do ní. Dobrá. To je správný meč hlavně, tyhle, to je důležité. Vy jste říkali jinak dodžovat, já zkusím tím altem. Ne, pocem, já zkusím tím altem, to zkusím vyspoužívat ten alt. To mi teda nejde, ty vole. Jo, okej. Okay. A já budu rolovat, to mi přijde lepší. To mi přijde daleko lepší, tyhle, tím rolováním. To je daleko lepší. Tak, okej, dáme tady tohle, jo. Zapálíme ji a budeme spokojení. Okej. Okay. Tak, dvě správně. Je dvojka byla správně, Já jsem jenom se snažil právě že dodžovat a vůbec mi to nešlo. Jedovatý výtažek, esence vody a zub vodnice. Okej, okay. Vezmu úplně všechno. A půjdeme kam dál. Máme nějaké věci, tu máme nějaké pochmurky. A kurma máme jít dál, jo. Asi tady tudma, jo. Dám tady C. Můžeme jít pod vodu. Ne, tady nic není. Kurma máme jít, jo. Máš vlaštovku nebo ne? Jakou vlaštovku? Vůbec nevím, Tak, co je tady, tyhle, tady nic nevidím. Pojďme tady sem, tyjo, prostě nejistně a najdi cestu do hradu. Kde by mohla být cesta do hradu? Tady něco je, to, co je tady? Proskoma, nákres, jo, vlčí stříbrný meč. Použijeme tady schopnost a pojďme to zkusit najít. Jsou ty tečky nevinná, jo, už to vidím, hele, tady máme tohle, to se rovnou vezmu. Nevím, co to bylo, ale vezmeme to. Tady je něco dalšího. Diamantový prášek, to zní dobře. A musíme jít tudma? A tady je to jedno, ne? Nebo počkat. Tudma. To je další cesta, nebo tady není další cesta? A, tady je další cesta, jo. Tak se dostanu, jo. Jde to přeskočit? Nejde to přeskočit. Já jsem dostanu, jo, takhle by to šlo, jo, takhle by to šlo. Tak, dobré, můžeme pokračovat dál. Elixír? Nemám. To nemám u sebe, jo. Tady nevím, jak se vyrábí. Takže tak, tyjo, tak, pojďme dál. Máme, tyjo, co můžu podívat. Světlo, musím být blízko, okej. Okay. Takže tudma se dostaneme do hradu. To vylezem ze studny, jo, to je nice, jo. To je nice, okej. Okay. Bude se do alchemie, to bych mohl, kde mám alchemii, tyjo. Tady, tak se nebudu tady, tyjo, já se musím zvyknout. Alchemie, tady je alchemii. Aether, chybí ti přísady, elixír, tady byly elixíry. Vlaštovka, to je tady toto. Vlaštovičník a topičí mozek. To nemám. Ale to by musel nazbírat. Co by nazbírat, aby se mohl vyrobit. Co to mám dělat, tyjo? To je stane. Musím propít jíte. Nice. To je ten baron, co? Já se říkám, že to je ten baron. Enough. I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Tak, je to lepší jídlo a po meditace se ti vždy doplní. Besides, já to hru na nejtěžší úroveň, takže vím, že meditace mi třeba neobnovuje HPčka, to co jsem slyšel. Každopádně, já mám jídlo, to je s ním v pohodě. A můžu se to klidně potom vyrobit. Jsem musel pořád jíst. Okay. Tak to vyrobím potom. Nebo, jo, no, to udělám časem, až budu na to mít ty surky. A nebo si pro ty surky zajdu, tyhle, najdu si, kde ty surky jsou. A rovnou se to potom vyrobíme. Okay.
Okej, okej. Nejsem nájemný zabiják. Hodit k čemu? Hodit k čemu? Useful. A mi ne, možná. Bude se nám dobře spolupracovat. To vidím už teď. Hele, nemůžu ho zabít. By mohl vzít tu zbroj, ty on má takovou červenou zbroj. By mohl, i když možná by byla moc velká na mě. Remember, no, we still to decide what to do with you. Which I shall do after we've spoken. Což mám poté si plnou nějaký zbroj. A čo je, nevypadá tak špatně ty vole. Pá solidně. OK, OK. Teď dovnitřku. Make yourself at home. Make yourself at home. Chceme být ten hard, co má u sebe. To zatracenou vodku. Nice. Tříkaj na trailer Spidermana, neviděl jsem. Nemohu říct, protože jsem vůbec nevěděl. Rád se napiju, a ne díky. Já si kapku, a no, není potřeba. Didn't come here to drink. As you will. But I'll not sit here dry if you don't mind. Before the war there was a distillery nearby, best in Velen. But their whore sons burnt it to the ground. Okay. To the matter at hand. I'm Philip Stranger. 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 Blobtids call me the butcher of Blaviken. I know who you are. Truthfully told, it's the other reason we're talking. How do you like it here in Velen? Prostě máme tady Velena, čete. Máme tady profeta Velena. Ne, špatná hra. A možná jo. To hnus, hezké místo. Hezké místo. Lovely place. Lovely place. Swamps, bogs, marshes everywhere. Močály, blata, bažiny. Nice. Someone loses their way around here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. Můžeš přejít věci, to má být výhruška. Actually, já mám, to má být výhruška. What's that supposed to mean? That a threat? Oi, not as clever as I suspected you. Now it's no threat. I'll spell it out. Vím, koho hledáš. Okay. A to je to, co potřebujeme vědět. She showed up some time ago. Exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Okay, okay. Later, I learned she'd come from the swamp. Přišla z bažin. Helena se. Jaká vzpomínka, to vidím. Počkáme, značte. Helena se, krvý baron, ově. Někde napadly nějaké příšery. OK. Dobře, tyjo, nebudu jim říkat. Jako, you know, o to, co jsme ji viděli naposledy, tak dorostla. Jo, to by šlo celkem, to by šlo. Kolik říkali, že jí je? 20? V pohodě, jo. Tak jo, tady máme toto. Tu hledáme. Jak se jmenovala? Tady se jmenuje? Nebo jak se jmenuje? Ne, Ciri, blbost. Ciri, jsem se moc vzpomněl. Když jde za Cirilu, nemáš přístup do inventáře, ani nemusíš se znamení. Když budeme hrát za ní, jo, let's go, ty vole. Ciri, máme tady Ciri. Tu jsme viděli ze začátku, A teď ji vidíme znova. OK, proč má jeden meč, ty? Proč nemá dva meče? Proč to nemá jak starý dobrý zaklínač, ty vole, to je hrozný. Vlčí královna, ale pojďme ji pozabíjet. Je aspoň silnější, ty jo. Kvěško tady nemůžem, jo. Já nemůžem, tohle, to nemůžeme nejde. Ty krávo, to je rol, jo. To mi nepřijde jako rol, nechci nic říkat. To je like, I don't know, like, you know, trošku broken, ty vole, what the, takový blink, ty vole. Pojď sem. Tady pozabíjet, ty vole, to by bylo. Pojď sem ještě. Ty pojď sem, vlku, ty vole, ty pojď sem. Tak, dobré, OK. To je zajímavé, ty jo. OK. Sexy. Teda co? Můžeš slzdu. OK. Někoho chránila, evidentně. Hello there. Oj, malička. Ztratila ses? A little, I guess. Are you? A ty? Jop, já jsem se taky ztratila. Ne, já se nemůžu ztratit. To je celkem bolzy. A já jsem se taky ztratila, bych řekl. Yes. Though also just a little. Just a little. Does that mean you know which way to go?
Not quite. Yeah, not yet. Really. Not really. Asak poradíme. We'll find the way if we set off together. What happened to you? This? It's nothing. It's nothing. Bez jak to úplně. To neuvidíš. Nic se mi nestalo. V pohodě. Kde bydlíš? Co tady děláš? Kde bydlíš? Co se zeptám, kde bydlíš? Why don't you tell me where you live? Nejlepší. In Lindenvale. They'd see to your wounds there. To je dobrý nápad, do prvního domu. Kde se tady pereš? Já si ji rovnou doprovodím, rovnou řekneš, že ji doprovodím. Not a bad idea. Tak a uvidíme. Come. Uvidíme, co je dál. I'll walk you home. A pojď, doprovodím tě domů. Vím tvým rodičům, že by neměli ztrácet děti v lese. To je dobrá pointa. Tak to je výborná pointa, tyjo. Může to dopadnout špatně. Může přijít nějaký Witcher a může jich omylem zabít. Jako, you know. To by se mi občas stalo. Vlčímu králi, kvůli vlčímu králi jeho smece. Neboj se, já tě ochráním. Já tě ochráním. Králové taky. True. Tak jo, tak pomůžu ti. OK, půjdeme na to. OK. Tak co tu máme dál? OK. Vlčí král, následuj Mařenku, jo? Proč se jmenuje Mařenka, ty vole, what the fuck? Mařenku, jo? Vlci, jo? Let's go. Pojďme na to. Odkud se umí tak portovat, ty vole, holy fuck, by the way, to mě zajímalo, ty vole, z toho všiml. Odkud se umí tak portovat ta série, ty vole, tady je Space. A jsem si portne, ty vole, what the fuck? Tak, jo, pojď, ty vole, pojď. Ten port je hrozně dobrý, ty jo. To chci navičnovit ten port. Tak, ten port prostě se portne, ty vole, prostě se portne. Takovej combat blink, ty vole, takže je dobrý. Tak, jen pojď, dáme tady silný útok, to je silnější. Tak, jo, let's go. Jdeme. Když ho řekne, jo, takže se nějak naučila někde, jo. OK, tak to mi neříkejte, to mi neříkejte. Nějaká speciální schopnost, jo, to by bylo. Ale hrozně se mi to líbí, ty jo, nebo jí říkat, to portování je hrozně cool. Můžu to nějak lootovat, nebo je mi to k ničemu, ty jo. Asi není, co? Získá, no to je asi k ničemu, to je asi k ničemu. A mohu si to vzít, ty vole, proč ne? Budeme happy people, to by bylo. Tak a běžíme dál. Běžíme dál. Na co pak narazíme? Tady něco leží. Something there, no. Tento zvlád nezvládl, ty jo. Je tady, ano. Víš, už nechoď. Zůstaň tady. Musím se něco podívat. To bude prohledat, nebo co? Jo, tento nezvládl, ty jo. Já myslím, že tady tenhle. Myslím, že je mrtvej, ty jo. Řeknu na době, myslím, že je mrtvej. Jep. Jo, roztrhan. Oči, hlava, hrudník, noha, břicho. Už ta noha, ty vole, what the fuck? To je roztrhané, ty jo. Something tore his leg off. No, gnawed it off. Ew, that's horrible. That's awful. Stay there and look away. Zůstaň, nedívej se na to. Zatím se na to dívá, ty jo. O to je to horší, ty vole, když řekne, že se nedívala. To se bude dívat více potom. OK, břicho, ty dáme tady břicho. Vysaký morej, nebo jsem břicho. His liver's gone. Sežrlo játro, OK. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tight? Okay. sečtené a potržené. Já se zeptám na všechno. Bloodshot, but still moist. He died recently. Okay. Hlava. Co má s hlavou, ty jo? Lips parted and bloated. Bit I mean, you know, když pajtíte proti něčemu děsivému, tak asi budete mít, jo. Aspoň rozkousnutý jazyk. Tak a hrudník, jo. To je hrudník. His chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Jde, jako, já bych to zahrnul tak, že je mrtvej. To je pravda, já bych to asi zahrnul tak, že tenhle je mrtvej. Like, you know, asi není naživu. Můžeme pokračovat dál. Sešlo a potrženo. Žádný žádný výmysl. Akorát je to vlkodlak, jo, let's go, ty vole, let's go. Možná, jo, ještě možná žije, jo. Sice se nehýbe, sice je rozervaný na kusy, ale ještě mohl být naživu. Dostal ho vlčí král. To simulant na 100%. Musel být na Vécko. Kolik hodin? On už je 9 hodin, jo. Budeme tady tak do 10 čekat. Ta hra je, jsem u tebe neviděl nic než Vovko. Budeme hrát jiné než Vovko. Vovko jsem kvitnul 2 zpátky. Takže teď hrajeme většinou. Už nemám skoro pití vůbec. To nemám. Co se odběhnout? Psiole. OK. Vlčí pana krále moc bolet. OK. Vovko skončil, Vovko už tady nestreamujeme. To jsme streamovali dva dny zpátky.
A to byl vlastně závěrečný stream, takže od té doby už nebudou žádné streamy z WoWka. Aspoň teda, jo no, než bude nějaký nový patch nebo něco podobného, tyjo. Takže tak, co máme dál, tyjo? Následuj Mařenku, najdi vlčí mor, okej. Okay. Najdi kozí pisk, alright. A pojďme na to, tyjo, pojďme na to. Kovko skončilo, proč? Jsem se rozhodl, že kvitnu, jsem se rozhodl, že kvitnu. Proč jsem musel zvládnout všeho, co jsem znal. A pojď, jen pojď, tyjo. Jen pojď, jen pojď, takže to jsem bolí, tyba, holy fuck. A pojď sem. Pojď sem, no nic nebude to, nic nebude. Nic, oh, come on, přijdeme je hitovat, jo, přijdeme je hitovat. No, to tam, další, tady velice tady rychle pozabijeme. Ty pozabijeme, to by bylo, tady tohoto. A, to nezoudnu si jíst. Nic nebude, ty vole, pojď sem, můžu je rovnou blokovat, jo, můžeme mohl blokovat. Nevím, jestli by to úplně proti ním pomohlo. Ale let's go. Pojď sem, pojď sem. A, vkočil pro lidi, co vidím, sluníčko. Tady dva. Vovko skončil pro něco vidím, sluníčko, nebláznu ty klusy. Ne, já už nehrou Vovko, já jsem ty přestal hrát Vovko. Já si dávám pauzu, já jsem to tady vyjadroval. Prostě dávám, protože... Okej. Okay. Se bude určitě zlobit. Jsem se soustředil na tu hru, tyjo. Já jsem se k tomu vyjadřoval, na Discordu. Takže tak. Ujmu si jim tak dobrou četámi, či... Izile, zatím jsem jedík, jsi tady byl. Čte, já se musím odběhnout, mě se chce hrozně na VSko. Čete, já budu hned zpátky, Ale jo, já si velice rychle odběhnu, do minulky jsem zpět. A budeme pokračovat. Krpáně, jak říkám, co týče Vovka, tak to už tady teď neuvidíte. Minimálně pár měsíců si dávám pauzu. Je o tom napsané na Discordu, kdybyste se chtěli podívat, koukně na Discord. Čete, hned jsem zpátky, nebudu zpět a budeme pokračovat. Tak, I'm back, čete, I'm back, jsme zpátky. A jo, budeme pokračovat, jo, budeme tady pokračovat za Siri. Tak jo, uvidíme, co bude dál, jo, protože tu máme zabít nějakého velkého parchanta, nějakého vlčího krále. Takže půjdeme na něj. Tak, let's go. Potřebuji tady lootovat, já všechno nevím, jestli potřebuji lootovat nebo ne. Asi nepotřebuji to, nejsem si jistý, vlčí more, to nebude nádu z toho. Ale snad ne, tyjo, snad ne. Takže tak, tyjo, je to něco. Já se tady něco, tyjo, děje něco, půjdeme tady za ní. A půjdeme dál. Tak, ale jo, promluvit si. A všechno nemusím, já co bys toho kdybych promluvil? Ne, nemůžem, ani nemůžem, tyjo. Takže pokračujeme dál, co pak tu máme, tyjo. Pak tu je, tyjo, je tady něco. Natrhat blinky, klidně můžem. Necháme trošku jmelý. To jsou ty rostliny, skipnou si je. Rostliny, jo. A tady jsou jaké tyto, tyjo, hlevíky. Co tady toto? Co je tady tohle, tyjo? A jo, to jsou tady tyto, jo, to jsou tady tyto, už to vidím, tyjo, už to vidím. Takže jich potřebuji více. A ok, už to vidím, tyjo, už to vidím. Takže jich musím sbírat více. Dva ze tří, tyjo, to jsme měli. A ok. Uvidíme, jestli ještě budou nějaké po cestě. To asi zjistíme. Snad tady budou to, snad tady budou. Tady nějaký další, ty jo. To by bylo, to bychom měli. A ještě vlčí mor, potřebuji ještě jeden vlčí mor. Takže bude to nebo to nebude. Máš strach? A ty? Not really. Pojďme se ještě vrátit, A pojďme rychle vzít tady tohle. Pojďme vzít tu vlčí mor, jo. Pojďme vzít jeden vlčí mor. Tady ho rovnou vidím, to rovnou vezmem. A happy people, to bychom měli. Takže jdeme pokračovat dál. OK. No, oheň a v kudu mohla uvařit oleň. OK. Takže máme uvařit nějaký olej, jo, máme tady rozdělat táboráček. A uvařit olej. OK. What are you doing? Mažu si meč. Nice. Pořádně. Promazat ten meč teda. Cože? Tak jo, jak účinné, ok. Takže máme nějaký tento, získali nějaký ten olej, tyjo. A teď to bude o to lepší. Ok. Tak pokračujeme, tak zase běžíme tam zpátky, to běžíme zpátky do té jeskyně. A budeme happy people. Nebo běžíme tou stejnou stranou, nejsem si jistý, tyjo. Tak ale jdeme. Jo, běžíme tou stejnou stranou, tyjo, běžíme tam. Takže let's go. No, přeskočíme toto, má tady cool skoky, tyjo. Akše má daleko lepší skoky než ty vole, než Geralt, jo, to je hrozný. Tak ale jo, jen pojď. Říkám to, ubírá mi to, ne, jsem moc ne, tyjo. Tak jen pojď. Jsme líbí ty moves, ty vole, jsou dobré. Jsem velice líbí. Tak jo, jdeme do jeskyně. A kde pak budeme mít vlčího krále? Okay, now do you believe me? How do you believe me? Hide! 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 Hide!
Ještě nějaký vlkodlak, ty vole, to zabiju bez problému. Ahoj. Jdeme na to, ty vole, let's go, vlčí král, ty vole, bossem. Tyhle to je jako bossák, jo. To je jako boss, ty vole, to musím ho, náčeš to nemrdit, ty vole, holy fuck, ty vole. Okej. Bude tam něco více, má třeba, I don't know, budu fázit, jo. Bylo by to dobré, kdyby měl, tak by to bylo dobré. Ale to bylo nějak moc jednoduché, okej. Kláčí mu, okej, tak to bylo rychlé, ty vole, to bylo rychlé. To jsem čekal, že bude aspoň trošičku boss, jo. Seen anything like it. Ne, je to možné. Říkáš, že to byl aspoň trošičku fight, že měl trošku více HPček. To bylo trošičku challenging. Toto je ta jo, to je nejtěžší obtížnost. Hrajeme nejtěžší obtížnost. Potřebujeme se dostat do vesnice. Našli jsme v lesích mrtvolu. Já řeknu tohle, jo, proč ne? Stát má to těžší. A jo, tak tohle je možná jednoduché. Tohle bylo možná prostě toto, bylo to prostě jednoduché. Bolerosre, děkuji ti hrozně moc, víš, tady giftuješ, betuška. Co tady simpuješ, ty? Děkuji ti hrozně moc, Bolerosre, za giftnutý sabík. Betuško, vítej v armádě smrti, užívej emotiku, že streamu. A Bolerosre, děkuji ti hrozně moc. Moc se to vážím. Radši si tu obtížnost kontroluji. Hele, obtížnost tam je. Obtížnost je ta nejtěžší. Je to ta nejtěžší obtížnost, která tady je. Takže tak. Tak rád za poražení vlčího krále. OK. To byla nějaká mobka, ty vole, what the fuck? To nevadí. No, porazili. Tak to čekni. No, já to čeknu, ty vole, já se podívám. Leda, že by se to nějak změnilo. A nevím, proč by se to měnilo, to jo. Jsme nastavili ten pochod smrti. Takže tak. Velen, severní teméry, o pár hodin později.